6. Ne, dostaneš se k tomu stíhači. 7, že jo? Máš jenom 7 upgradeů a máš automatický stíhač. Ne, bude ti chybět reaktor. Nebude? Jo, reaktor si tady uděláš rovnou úroveň ten poslední, že jo? Úroveň ne, musíš mít jedničku. Fakt to? Hm. No tak začnu si zkoumat reaktor. Tyve, jestli by se nejplatilo nejdřív vyskoumat hovno, kamaráde. Hovno neskoumej.